Hezké odpoledne, vítám vás na tom prodlouženém pokračování 5. zasedá, je zkoupil se, když jsme mohli přerušili z těch technických důvodů. Je nás dneska 13, omlouvá se Stáňa Večerová a Magda Biletilová, Stáňa rodinné důvody, Magda je na dovolené, takže nemusíme to nějak zdržovat, můžeme přejít těm dvou bodům. První je to číslo 9 majetkové záležitosti, já se omlouvám, protože když jsem je připravil, tak na web jsem je dal správně, z dekubátorů jsem je vtiskl správně, a vám ten nevím, proč jsem poslal z minulého zasedání, ten podklad, takže jsem vám je vytiskl na stůl. Jsou tam teda dvě věci, jeden je prodej pozemku pod budoucím obchvatem, to jsme vlastně probírali minule, jak jsme museli počkat na těch 15 dní na to zveřejnění, aby tam bylo z pořádku. A ještě jsme tam mezi tím měli záměr prodeje části pozemku panu Čížově, paní Němečkové, je to vlastně předzahrádka v rodinného domu, který je na ulici Masarykova, vlastně po Ostalových, kde zjistili, když to koupili, že tam vlastně obecní pozemek části, že zasahuje do jejich. Takže já to začnu tím prvním bodem, což jsou ty majetkové záležitosti. My vlastně si to vysvětlili, že vlastně jsme zrušili to usnesení, když jsme to kraj darovali, protože nám kraj nabídl teda cenu 200 korun, které udává stát v souvislosti s tím, že je to odpad pro výstavbu Dukovan. Takže jsme to teda zveřejnili, žádná připomínka nebo námitka žádná nebyla vznesená, takže v podstatě můžeme schválit úplně smlouvu, kterou jsme tady měli minule v materiálech. Zeptám se, jestli někdo máte nějaké námitky, připomínky z vaší strany. Pokud ne, tak bych přečetl návrh usnesení téhle části. Zastupitelstvo města se schválilo za prodej pozemku parcely číslo 919, uvnitř 463 m čtverečních, parcely číslo 1022, uvnitř 85 m čtverečních, parcelní číslo 1329/1 poměře 4 metry čtvereční, parcelní číslo 1329/13 poměře 3 metry čtvereční, parcelní číslo 1384/12 poměře 420 metrů čtverečních, parcelní číslo 1384/16 poměře 121 metrů čtverečních, parcelní číslo 1384/19 poměře 267 metrů čtverečních, parcelní číslo 1384/38 poměře 2767 metrů čtverečních, parcelní číslo 1384/50 poměře 120 metrů čtverečních, parcelní číslo 1384/57 poměře 75 metrů čtverečních a parcelní číslo 1384/64 poměře 29 metrů čtverečních, všechna u příšky za celkovou cenu 871 600 Kč českých, krají Vysočina, Jižkova 57, Jihlava, Jičova 70 89 0749. Pro realizaci stavby 2/405 Okříšky, křižovatka 1/23 a příslušnou kupní smlouvu dle návrhu. Tak, zeptám se, jestli chcete doplnit, upřesnit, pokud ne, tak to je pro navržené usnesení. Všem hlasy, děkuji. A druhá věc je teda, jak jsem říkal, ta část toho pozemku před domem pana Čížové, takže jsme tam dali. Vychází to zhruba 20 roků čtverečních, který jsme vlastně s ukocením, takže jsme to zveřejnili, žádná námitka tam nebyla, připomínka, takže náš návrh z rady je doporučení je prodat to za tu cenu 850 Kč, jak to znamená to čtverečních, jak je to dáváme u těch pozemků, který vlastně rozšíří ten stavební pozemek, protože reálně to tak je, že vlastně jsme to dali, že je to uvedení reality do souladu s katastrem. Zeptám se, jestli někdo k tomu se chce teda něco zeptat, nebo jsou ti druhý. Nedali jsme to ani finanční výboru, kde vám chcete pravit, aby jsme schválili těch malých pozemků do 100 metrů, kde můžeme dělat takhle. To vychází z jejich požadavků, aby se to dalo do souladu za skutečnou. Dobře, ale ty mám odmítit 50 Kč. Takže zeptám se, jestli někdo ještě se chce zeptat něco. Pokud ne, tak návrh usnesení je za B, schvaluje prvé části pozemku parcel číslo 255/3, ostatní plocha v KU Příšky, o výměře cca 22 metrů čtverečních, panu Stanislavu Čížovi a paní Anitě Němečkové, Masarykova 361, o Příšky za cenu 850 Kč za metr čtvereční. Tam se s tím doplní upravit, pokud ne, tak B na prvé usnesení. Takže všem je vás děkuju. A druhou věc, kterou jsme tady aktualizace programu
čím dál víc, protože samozřejmě ekonomická situace se projevuje, takže ne všechno je úspěšné. My jsme dávali žádost o dotaci už dřív na modernizaci výšeho družení 2. stupně, kde jsme žádali výrobu, bohužel jsme uspěli. Další projekt jsme měli na rekonstrukci 2. stupně základní školy, což je věc, kde jsou ve špatném stavu podlahy, není to přímo, že byly havarijní stavu, že měly spadnout nebo tak, to ne, stavík se na to díval, v podstatě ze statického hlediska celkem dobrý, jako vlastně na tom místě by bylo potřeba zesílit ty trámy, ale jde o to, že v těch střídách jsou hodně špatným stavu podlahy, vlastně krytina, protože tím, že je to rozpraskaný, tak vlastně je to nevaleu. Škola to chtěla vyměnit, ale ve chvíli, kdy ta podlaha bude v takovém stavu, jak je, tak trvácem ní hýbl, protože to bude zvládat za 3 roky stejný. Takže vlastně jsme tam připravili projekt na celkový vybrání těch podlah, zpevnění těch asi 2 trámů, které jsou, řekněme, trochu oslabený a udělání nových podlah a vlastně v rámci toho by se udělali ještě tady prohledy v těch třídách, protože to je taky potřeba hlediska akustiky a nové vysvětlení a vyměnili by se tam dveře. Ostatek je jako elektroinstalace nějaký, kdo by dosáhl. Na tohle to jsme dávali žádost do dotačního programu Ministerstva financí, asi 300 žádostí bylo spokojených 31, takže těch 50 tam bylo opravdu asi 300 milionů, což je celkem směšná částka. Tady jsme taky neuspěli a teď řešíme, protože ta škola je na tu akci víceméně připravena, protože ta akce samozřejmě je jednoduchá. Znamená to vybourat podlahy ve 2 patrech, pak to zalít a na to jít na vypovrchy. A mezi tím teda se samozřejmě nejvíce ty podledy. Jde o to, že ta akce se nedá hlavu za prázdný, protože ty technologické lhuty na ty podlahy jsou v podstatě 6 týdnů, že jo, to šrabování co to. Takže představa by byla, že by se mohlo začít dělat zhruba 12. června, kdy škola pomalu končí, takže by to prostě ty třídy využili ty ostatní, které mají speciální, případně už začínají ty nabílety a podobně. Takže ten konec roku by se nějak vládl přes prázdniny, by se to vybetonovalo a na to září by ještě zbývalo položit ty krytiny a takhle, a to už není, řekněme, nějaký hlukově náročný a tak dál. Nicméně samozřejmě je to taky trochu komplikace, ale jsme byli ze školy, že kdyby byl ještě problém, můžou využít tady zasedačku na učení, můžou využít kultura, jako jsme to taky zažili. Každopádně by se to dalo zvládnout do toho konce září. Řešili jsme ještě to, jestli třeba nedělat jedno patro a příští rok 2. patro, ale to bude furt stejný, protože ty technologické lidi tam jsou, čili znamená by to, že války by byl takovýhle chaos, takže i škola se přiklonila v podstatě k tomu, že je to lepší udělat to najednou, když už teda tak pořádně, a mít tu starou budovu vlastně teda cajku. No a aby jsme to mohli udělat, protože teda jsme nedostali tu dotaci, tak jsme vlastně přišli s tímhle návrhem úpravy programu výstavby. Ještě teda bych tam, no, navrhli jsme ještě druhou věc, a to je otázka toho uměnýho povrchu hřiště za Sokolovnou, protože tam jsme zkoušeli v roce 16, jsme uspěli, NSA tím stále nemáme vyjádření a jak to tak sledujeme kolem ty agentury, tak v podstatě vůbec není jistý, jestli se to letos nějakým způsobem uzavře ty žádosti nebo rozhodnou. Takže teď je otázka, zase, kdyby bylo tak z hlediska toho, aby už se mohla nová sezóna dát, případně na tom novém povrchu, tak by bylo potřeba už teď to v podstatě objednat a nechat udělat, aby se to někdo toho září zvládl. Samozřejmě, kdybychom tu dotaci dostali, no, tak je to jenom plus, a když ne, tak navrhneme dát do toho programu výstavby za naše ceny a s tím, že uvidíme. Protože jinak, pokud to nezvládneme někdy do července, pokud se tam objedná, tak v podstatě už zase není reálně, aby ten poslední sezon na tom hrál. Takže to jsou vlastně ty akce, které bychom tam navrhli dát za v podstatě naše peníze, a my jsme to kompenzovali, tak jednak teda dáváme příští akci modernizace učebny a družin, protože tam jsme taky neuspěli a v příštím roce teda jsme si byli na podzim, zkusíme znovu do další výzvy výrobu, která bude. A zatím jsme tam nedávali rekonstrukci kanalizace na ulici Komenského a Vodovodu, protože tam letos určitě to nedostaneme, protože vlastně tu žádost teď další podáváme v tuhle dobu, takže tam je reálně nejdřív příští roce to dělat. Takže i z toho důvodu jsme mohli odsunout tyhle typy akce. Tím vlastně pokryjeme větší část těch nákladů, těch dvou, které se navýší, kromě toho jsme ještě letos dostali, jak to máte v tom návrhu rozpočtové opatření, dotaci za tu první etapu školy a druhý, kdy vlastně ty peníze jsme dostali až letos, takže to je vlastně navýšení rozpočtu, takže v podstatě nám ty dvě části jsou, se nám více méně vymluví, takže celkový objem zůstává, dá se říct, dokonce ještě myslím o 100 000, protože si tam navýšíme rezervu. Takže vlastně finančně by to bylo bez problémů pokrytý, ale teda o to, jestli s tímhle budeme souhlasit. Máme teda soutěžení dodavatele na tu školu, tam je to vyhrávat Aspa v Sitřech na Vídě, který byli, a tu
vysvětlil, takže spíš otevřu prostor. Já teda nevím svou školu, je tam docela ranec, ta částka, co tam dává, jako i vůbec teďka. Jestli by nebylo by třeba počkat a zkusit ještě příští rok pořádat, protože do té školy se posledních letech investovalo docela masivně a úspěšně, jestli že každý rok to nemusí být. A není to havarijní a opravdu, jestli já by tam půl nebo měl, bude docela jakoby rozdíl. Vím, že v příštích letech se mluví o tom, že ty dotace budou snížené a to. Ale zrovna do toho školství si nemyslím, že do toho budou čahat a za mě by se tak přikláněl tomu počkat a nedělat to, nebo udělat třeba to jedno patro, jo. Protože jsou to opravdu velké peníze, nejsou to malé prachy. A není to havarijní stav, že nás to úplně tlačilo. Já tomu rozumím a jsem rád za to, že paní ředitelka je akční a že to chce mít všechno v cajku, ale jsou to peníze, které se dají použít někam jinam. Takže já bych navrhoval počkat ještě zkusit příští rok nebo nějaký jiný další tituly a tohle. Já jsem říkal, že tam máme ještě tu druhou žádost, vlastně bylo z velkého studia toho výroku na tu realizaci těch učebel a druží druhé ta úplně, protože jako jak byste uspěli s dvouma, že žádost na příští rok, co jak kdyby nějaký jiný tituly. Ty jsme taky dávali teda do jednoho tituly. No, ale je tam zase těch programů, že? No, tak zase se jednou příští rok. Každý rozhodne. Dobře, já si to nějak umístu řečeno, že to bylo různě, tak jenom to bylo
bylo nějak třeba z vězení, nebo tohle to, jak to změnit? Když jsme každé to zabere před domem, tím pádem se s tím nemáme práci, že jo? Jestli, my jsme zároveň nemůžeme, tak jsme to dali tak, že každý před domem a tam vlastně před tou školou, tak tam bude ještě další tajemství, který si tohle to, jak jste pozvali v pořadí v podstatě, jo? Pokudíme Praša na nádraží, ale zase jsme to udělali stejným způsobem, protože tam tyhle ty věci už nepoužijeme, dneska víceméně, protože... Možná tak děkuju, bylo tady